Eu estou vendendo. Estamos tentando voltar ao Paradise. Tá com spot. Dveře nejdou otevřít. Už se mi otevřel. Dobrý den. Dobrý den. Tady někdo umřel. Tak jdem si objednat pokoj. Dobrý den. Dobrý den. My bychom chtěli jeden pokoj, prosím. Dobře, tady máte ty klíče. Dík. Tak pojď. Jo, už jdeme. Dali klíč. Klíč? No, dali klíč. Tak to je asi ten náš. Jo. Tak pojď. Je, máme spolu postel. Tak si jdem lehnout. Už je tma. Ukáž, jo, tma. Pojď. A koukni na to krásné město. Jo. Pěkný. Tak si jdem lehnout, já už jdu jo, spát. Jo, taky. No sakra, já nemůžu usnout. A ty? Ne. Krásné město. Tak. Hele, ty okna jsou oranž, teda vlastně růžový. Ej, já potřebuji na záchod, jo? Jo. Tak běž. Já si odemknu. Já zavřu. Jo. Tak. Jak to, že tady jsou otevřené dveře? Tady je záchod. Tak, takhle to ještě spláchnu. Tak jsem to už spláchnul. Tak už půjdu nahoru. A sakra, co to bylo? Pane bože, co to bylo? Hele, recepční. Jak to, že tam jste tři, to je jedno. Už půjdu nahoru. Co to sakra bylo? Kamoš! Co se děje? Já jsem byl teď na záchodě a něco se mi tam stalo. Co se ti stalo? Něco tam bylo nebo něco takového. Nejde to, počkej, musím to zavřít. Myslíš nějaký zloděj? Tak. Ne zloděj, bylo tam jako, že jsem prostě normálně šel na záchodík. A tam byla taková věc, tam se něco stalo, tam se něco rozbilo. Jo? Jo, to bylo tak strašné. Tak já se jdu podívat. Jo. Tak já půjdu za tebou, budu se za tebe skrývat. Tak se za mě... Kde jsou tady, ti recepci? Tady se to rozbilo. No. Aha. A normálně tady i chybí dveře. Co se to děje? Já nevím. A ten hrob? To už mi na začátku přišlo nějaký divný, že tady je prostě mě tež. Hrob. Recepční, co se to tady děje? Co se to stalo? Očividně asi spí. Tak pojď nahoru. To se to rozbilo. Konde tak na tu obrovskou kytku. Ty kráso, co to je za kytku?
Recepční, vy tady máte kytku. Jo, očivěně spí. Kytku. Počkej, já jdu na záchod. Jo, tak jo. Tak já už půjdu nahoru. Tak běž. Já se tu ještě se... vykadím. Já si musím lehnout. Au. Brácha, už jsem tady! Já jsem se tě lekl. A proč? Protože jsi na mě skoro vybafl. Tak já si jdu lehnout. Já taky si jdu lehnout. Tak dobrou. Dobrou. Ještě spí. Musím jít zase na záchod. Brácha! Co se stalo? Brácha! Co je? Stala se mi hrozná noční můra. No a jaká? No, že mě naháněl nějaký chlap. Aby vypadal jak smrtka. A asi to byla smrtka. Sakra, co se to tady děje? To se to tu nějak zničilo. Ne, co to je? Praskají okna, tady normálně praskají okna. Jo no, taky jsem si to všiml. A stěna od pokoje, co to sakra je? Ne, oni umírají. Umírají. Někdo, je tady kr... tady bliká něco. Já jsem tady před chvíli viděl, jak jsem byl na záchodě. Tak jak jsi byl tam nahoře, tak já jsem viděl, jak nad tímhle hrobem byl nějaký duch. Sakra, tak se tam musíme podívat. A vypadal jak... To je divné, já už se asi utopím. Divné. Sakra, tady to nějak bliká, musíme jít odsud. Rychle musíme utéct si. Ne, pryč. Zakoupil jsem. Tak já pojedu, Tak jedem. Já hozím. Takže tohle je konec filmu. Druhého. Hororový. A tenhle bude víc takové střihy, takže... Jo, takový další pokrok do natáčení. Ano, a tentokrát tu jsme byli dva, jo. Jo, takže se nedivte. Takže Hanizáci a Hanisky. Ahoj. Ahoj.